Takže ahoj, my vás vítáme u Battlefield 3, s Dublíkem hrajeme na serveru Sniper Only, ale kokotí se sem furt pojí se samopalama, ale ono je to banuje, takže jsou to čuráci. Headshot, bitch. Uvítej, cecku. Hej, počkej, já potřebuji někoho zabít, abych uvítal. Já jsem dal headshot teď. Zrovna při uvítání, jako je pěkné hera, motherfucka. Headshot, bitch. Ok, mi... tak já vás taky vítám a... Teď jsem si dal krásně bez míření jedno debilka, co tady furt kempoval na spawnu. Tady můžete vidět, že Battlefield jede výborně na Macu, protože mi to jede na 60 FPS. A jak můžete vidět, snipky nám opravdu jdou. My no, jsme strašně ne, hele, moc profesionální. Já jsem přímo před chvilkou získal dvojnožku, ale tady na tom serveru mi úplně k hovnu, ale bude se mi hodit na Caspian Borderovi. Cecek, fakt tady, co to je za negra? Já úplně miluju, když dám zmířením headku. A on ještě je taká, pak bez zmíření k němu doběhnu, on mi netrefí, pak si nabíjí a já bokra se trefím, hele, headku. Kokot. No nic. Řešíme, dělej. Kde si ty, cecku, já ti jdu zabít, nekře. What? Fuck, někdo jsem úplně totálně nahitovaný. Já se slyším někoho. Oh shit. To je kokot. Co? Hej, tady se smínu, že? Jo. To je borec, protože on celou dobu běžel za mnou. Tak to je negr, tak to jdu taky kudlit. Já jsem teďka taky zkoušel kudlit, ale nešlo mi to, protože jsem mačkal F-ko místo E-čka. Já nevěděl, že tady jdu nul, že já jsem myslel, že ti to taky myslím, pamatuju. Že asi jo, nebo já nevím. Tu, borec mě teď zabít. Ale borec tady furt střílí kulákem prostě. Fakt, vždycky si vyberou mě negři. Hrozně vadí. Ne, čuraček. Kde si ty čuračí hlavičko? Ty král, tady bouchlu. Na knife tu jdou, ale nože ne, to je cicko. A nevím. A tak ono než natáhneš ten knife. Do piči. Granáty stylový, ale. Ale mám tady dalšího protivníka, co ho umí bez míření. Bovl off něco. Zvěk, okay. Každý, kdo to hraje, tak umí bez míření. On to umí ale fakt dobře. No, borec tady knife, ale já jsem ho hitnul ze zadu, když zabil naše. Epic fail? Se mi nepovedlo, co jsem... Mocinky, dobře jsem to načešoval. Kokot. Ještě knifnul. Neměl neknifnul nikdo. Ne? Tak já tam zase vpravo opožděné. To bylo předtím, no. Ale snaží se negr, ale já jsem mu dal headshotku. Fuck off. Já jsem tě chtěl knifnul, ty negře. Smula ne, vůbec mi to ne... Tady jsou prostě lagy, mně to nešlo. Ale zase ten bovl off potatoes mi zase dal bez míření. Nemám lagy, ale to postižené. Mě ten parchan teďka dává bez míření furt. Mě knifuje každý. Nechtěl bych. Shut up. Oh, ty tam proběhly dva debilové. Já se bojím, že prostě za mnou furt někdo běží, protože oni se teď snaží všichni knifovat. Je to fakt hovně. No tím se dostaneš hodně XP. No teď právě. Ty vole, venko je fakt bouřka, opět, ooo. Půjdem pak na knife only, more. Ale, tady je někdo nějaký dobrý zaměřovač. Co? Počkej. What? Jo, nade mnou teďka pěkná ty bouřka. Ty vole, běžím k jednomu, knifnu a borec, ne. A knifne ho druhej. Když jsem ho knifnu, aj, to je seru na to. Co ty kurvičko tamhle v kempíš? Já tě hitnu, že jo? Ne. Myslím, že jde pistolka asi. Korva. Co to bylo? Já tě hitnu. Trefil z krabicu. A furt! Ne, počkej, tam u tebe co zamlaskalo, ne? Basy, no, tady probíh. Aha, tak já se lékám, myslím, že po někdo tří kulometr. Zamlaskalo! Bylo. Já myslel. Niko, víš co? Hej, ale co to je, ten The Boss? Co to je za kokota? To je The Boss. Je to The Boss. Ten má strašný aimbot, ale. Já jdu a on netka míří přes zeď a netka mi ale dá headku. Ale tady je dobrý anti-cheat jako u Battlefieldu, tady... No ale tady furt mi dává headku prostě. Tady když se borec napojí s tím, tak prostě ban, čus, origin v piči. Ještě mě nasralo by, kdyby měl premium a zabanovali mi to. Haha, kokoto, nemáš... Má tisícovku v prdeli. No tak nemá cheatovat čuraček, že jo. What the fuck? Já nemám rád cheatry. Oni jsem cheater nějak nikdy nebyl. Možná, cheaty jsem, nebo spíš jsem měl jedině na bunny hop. V CSku, jinak vůbec. Ty jsi nás zítřeši, že jo? Ne.
Ten dupos je zase na ty střeše, ty vole. Zase dupos. Takže já budu teďka pěkně zase chcípat. No, mám knife, ty kurvo. Fuck yeah, motherfucker. Hej, ten dupos je fakt hrozný, ten má fakt aimbot. Já dal knife poprvé na této mapě. Vlastně poprvé na celém, jsem dostal lak. Poprvé na celém snipe only jsem dal knifeík, takže pecíčka. No, po mě furt střílí ten boss, vole. Jo? Jo, totální hacker. To někdo umřel, tak to je nepřijde. Já budu muset za chvilku vypnout kompa. Proč? Bořka nade mnou. No a? Nemám hromosfor. Nemám hromosfor. Je, nepříjemný. My taky ne. No ale... ale u nás není bouřka. A to bydlíme 20 kiláků od sebe, to je trapné. Já chci bouřku, kurva, vy všichni máte bouřky, ale do piči. Hej, já to zkusím. Já dal. Já nevím, jestli to mám taky zkusit s tím dalekohledem, jako mít nějak 4x třeba na 2x. Že mi to docela dobře dávají s tím dalekohledem. LOL! Já jsem se skočil, hitnul jsem ho a zabil jsem se. To taky dobře, dám. Dobře, já. To se mi ještě nepovedlo teda tuto. To je úplně strašně lehký. Mně se to nepovedlo nikdy u Battlefieldu ještě. Mně se to stávalo v tuto. Tady stačí fakt ale hrát jenom ku a už umíš za ty snipery. No teď jo, tak to je jasné. Kokot, po mně někdo střílí. Oh, shit! Ty kurvo. Nepřebíjej, ty píčo. Jají, nemám rád betly. Nemám vůbec. 15 FPS, to jako proč? Asi už mi dochází místo. Ne, už dobré, už to zase jde. Já mám fakt málo místa, ale takže... bude asi ono. Já mám jenom 39 giga. Oh, nade mnou bořka. Kokot. Jsem taky chtěl dát kill. What? Tak jsem si nedal triple kill. Jsem si myslel, že si dám triple kill, ale nic no. Umřel mi kama... Kama... Čura. Čura, kama má rychlou čura? Snajperku, to je na hovno tady ty rychlý snajperku. Kama čurák ti umřel? Jo, umřel mi kama čurák. Mám jenom 10. Pojď ty kurvičko. Vyď se mo! What the fuck? Já jsem mačk F-ko a borec si nechal knaj v ruce. A běhal s knajfem a prostě se mi to lagla se mi zbraň, nebo já nevím co. Ne, když ho držíš dál, tak to máš furt v ruce. Ale já jsem ho nedržel, já jsem ho zmáčk jenom. No, ale to je prostě, když ho držíš. A je... To je čudé. Je to fakt někdo mi... Jsem já, ty kurvo. Ty jsi úplně padal a tancoval. Myslíš, že to byl ty. Ty vole, ne. Byl jsi to ty, že jo? Ne. Vůbec za množem, jo. Jak tam všichni míří těma laserama na ty okna. Jo. Ty furt lezou na ty střechy posraný. Ne asi. Jak to, že všichni padají padákem, já jsem ním ještě nikdy nepadal. Maják, stačí teďka na maják jít nějakej. On mi ten žádný ne... Nepříjemné. Kurvičky. Hej, víš, jsem příjemný? Tak nic. Zase mi dal nůžem. A jak? Posraný premiovský, ten má nějaký rychlý nůž, ty vole. Kokot. Ty vole, jsem myslel, že to nepřátel, kurva. Bitch! Mám novou svítilnu! Hej, tady na těch serverech si hrozně rychle odemykáš zbraně prostě. Oh! Ty kokot. Bitch! Co jsi mi ukrad? Co jsi mi ukrad? Ty jsi mi ukrad. Skurvený řetízek, ty čurvičko. Ty určitě prodáš na burze, ty píčo. A řekneš, že je nezlacený. Se nám stalo. Borec, cigáni prej přišli. Nemáme na benzín, máme tu zlatý řetízek. Co? Za 500, pouze za 500 zlatý řetízek. Přitom to byla, vole, slitina namočená ve zlaté barvě. Takže epic fail. Jsou prostě negři. Jo. No jo. Dělej. Hej, to taky zkusím s tím puškohledem. Jo, ty jsi vlastně negr, ty jdeš do školy. Fako. Kokotí? What? Taky letíš? Ne? Ty letíš, já tě jdu hitnout. Ne? Oh, nehorázné tetka. Hitnul jsem tě? Ne?
ale někoho jsem hitnul. Ty král, kulák. Kokota, mrtvý, umřel. Made a mistake. Bitch. Ty vole, jaký čurák tady proběh. Aspoň ten kulák mi pomohl. Ne, píča! Ha, ne! Nice. Já jsem skočil z toho skurveného trakaře. Ale pěkně jsem si tam dal, co? Jak najednou ti zmizeli ty kámoši. Fuck. Myslím si, že jaký pěkně dal, nejde tak čerapu, jo? Lol. Ne. Jo? Ne, ale jo? Ty jsi byl sám. Já jsem byl sám. Já jsem byl sám proti tobě. Ne. Ne. Jo? Ne, ale ze začátku jo? Ne. No to mi je jedno, ale zabil jsem tě sám. No, protože jsem byl nahitovaný. No a? Ne, nebyl? No, byl nahitovaný. Ne, já už jsem tě hitnul, já jsem tě hitnul poprvé. Ne. Ne. A ty kuričko. Oh, bez míření. Ty jsi mi dal headshotku? Bezmíření, o. Oh. No tak dobu. Bezmíření, o, oh, bezmíření. Čum, mám největší skóre v Battlefieldu v životě. Já 2500, kolik jsi měl? Je, mám nový level, zeby, zeby, nový level sek. Se koukni. Zeby, nový level sek, čekám, že byl nový level sek, ale asi ne, to už by mi napsalo při hře. Nemusí. Nemusí, jo, tak že by nový level. Jsem první, nek. Nemám nový level sek. Čum na mě. Nevadí, za chvíli budu mít novýliček, takže my se s vámi loučíme a uvidíme se u dalšího videjka, které bude nejspíše ze Trials. A nebo možná z Battlefield. Čus.